bych chtěl tělo, že utkání bude hodně podobné tomu včerejšímu, ale Olomouc se dneska zvedla. No, tak ono, každý zápas bude jiný a každý zápas bude těžší, lebo nebudu chcieť vyhrať. Dneska se snažili viacej brániny a hrali na protiútoky, bylo to těžké, ale zvládli jsme to. Nejtěžší byla asi ta třetí třetina, tam to byl opravdu vyrovnaný hokej, hrál se nahoru dolů a rozhodující byl ten váš gól. No, tak Olomouc už musel vlastně otvoril hru trošku, začal viacej napadat a vlastně ten můj gól to byla taká náhoda, tečel jsem mu vo vzduchu a padlo to. Jste vůbec nevěděl, že bude za vámi Trpuncov střílet, protože jste byl zády k němu vlastně v tu chvíli? No, já jsem se akurát točil, ale věděl jsem, že to bude nahazovat a nahodil to tak švihom a já jsem toho vzduchu trafil. Co bude potřeba zlepšit ještě do těch zápasů v Olomouci? Tak budeme muset trošku vrát odzadu a zlepšit, hlavně aby jsme využívali šance, lebo máme šance a musíme je více proměňovat.